Tak kdybych zrekapituloval tvorbu a šel naspátek ještě do období studia, studium provázelo nějaké hledání a co bylo takové typické, tak byly především figurativní věci, vlastně s takovým romantickým nádechem, což částečně byla věc, která mi nějakým způsobem vadila. Já jsem už ke konci studia se pokusil z té malby vystoupit, což vlastně dělám i doteď, že dělám přesahy do jiných médií, což beru vlastně nějaké zkvalitnění zároveň té samotné malby. Ta aktuální tvorba je vlastně v podstatě absolutně abstraktní. Nicméně pořád asi s tou zkušeností z minula se zpracováváním nějakých reálných námětů, tak mám rád typ abstrakce, která v sobě nese vždycky odkaz na nějaký reálný svět. Může to být konkrétní symbol nebo nějaký náznak tvaru. Je to takové nasměrování, jak do toho obrazu vstoupit. Termín, co je konceptuální umění, já myslím, že každý to pojímá trošku jinak. To, co to zahrnuje, jako to pole je velice široké. A já, pokud někdo mě označí jako konceptuální umělce, tak se trošku možná tomu bráním. Nicméně spíš o sobě říkám, že jsem takový conceptual friendly. Do jaké míry mě ovlivňuje moje nová role pedagoga malby na AVU, tak součástí toho učení, nebo jak se snažíme ještě s kolegou vlastně ten ateliér vést, tak je nalézt nějaký způsob, aby člověk, aby student nebo potažmo umělec uměl nazírat na tu svoji tvorbu s odstupem taky a nenechávat se vlastně tím úplně pohltit. To verbalizování a vlastně vyjasňování si toho, co člověk chce, tak je toho součástí.